Vážení bombaři, vítejte na terase Stages Hotel Prague. Pokračujeme v našem pražském květnu. Český tým čeká poslední zápas ve skupině proti Kanadě, kde si to rozdáme o první místo. No, o tomhle všem se budeme bavit v dnešním díle. Zpátky s Kubou. Parťákem bomb je sázková kancelář Tipsport, která během mistrovství rozdává ceny za 33 mega. Každý den můžete hrát soutěže o pasta bundu a nety na sázení, hokejovou typovačku a taky fantasy, kde je hlavní výhra luxusní BMW. A k tomu ještě na TV Tipsport běží streamy všech zápasů. Pomáhat českému hokeji, tak určitě jsme velmi rádi, že partnerem bomb v květnu je taky Kaufland, který v kampani tak určitě ukazuje pozitivní hodnoty, které jsou důležité nejenom ve sportu, ale v celé naší společnosti. Všechna videa najdete na takurčitě.cz a my děkujeme za podporu. No a důležitýma partnerama bomb tyči jsou taky Komerční banka, banka českého hokeje, Pilsner Urquell. Proč si letos nepřipít plzeňským zlatem na zlato? Děkujeme Pilsner Urquell za podporu nejenom podcastu, ale hlavně českého nároďáku. Hokejky Odin, ručně vyrábení český hokejky. Koukněte na odinhaky.com a vyberte si tu svoji. A nesmíme zapomenout na Steve's. Česká kosmetika pro normální chlapy, bez kečupu a pohádek, za to s pořádnou porcí přírody, kosmetik a doplňky stravy od hlavy až k patě, parfém inspirovaný Šumavou nebo intimní set na kule. Na steves.cz máte právě teď slevu 25% na celý nákup s promokódem MISTRY25. My to nebudeme dál prodlužovat, jdeme na dnešního hosta, pohodlně se usaďte, tady to je. Naším dnešním hostem je bývalý útočník, mistr světa z roku 2010 a v současné době sportovní manažer českobudějovického motoru Jiří Novotný. Jirko, vítej v podcastu Bomby k tyči. Ahoj, dobrý den. Mistr světa, rádi tady máme, Jirko. Poslední mistr světa česky. A Jirko, podívej nám hodinku, prosím tě, nezačneme. Doufám, že ne poslední. Může se to pár dní a může to být jinak. Přesně, v tuhle chvíli poslední. Najdi si tam flag, ale co? Ne, asi já to podepíšu tady, kluci. Takže jak dlouhý máš podpis? Já to podepíšu tady, můžu tady. A Jiřím, kde chceš. Najdi si flag. Mistři světa můžou kdekoliv. Šeputovní hodinka, krásný. Podepisuj, počkej, ty pořád podepisuj s číslem, jo? No to je jasný, ne? To je jasný? 12. Takže když za tebou přijde někdo pro podpis, tak dáváš číslo? Ale pro podpis, jo, tak vždycky dám číslo. Jo? No. A ty ne? Já už ne. Na starý kartičky dáme číslo ještě. Ne. Hele, když někdo chce podpis, tak vždycky s číslem. Číslem, jo. Okay. Akorát, když jsem na úřadech, tak samozřejmě bez čísla. Ale kdy jsi ty rozhodnul, že to číslo přestaneš psát? Je tam nějaký jako milník? Když jsem přestal hrát hokej. A ty se rozhodneš, když tam přestaneš dávat nikdy číslo? Hele, přijde mi to jako automatický, že když někdo kartičku chce podepsat nebo plakát, nebo něco na hokejku na dres, tak vždycky to dám s číslem. Ale Jirko, ty jsi byl teda na tom zápase proti Švýcarům. Ano. Užil jsi pak ten ceremoniál, ty jsi říkal, že tam máte nějaký srázek, ne? Hele, byl jsem tam, užil jsem si to se švýcarskou ambasádou a s lidmi, co dělají na švýcarské ambasádě Češi. Tam bylo hodně Čechů, bylo tam okolo cca 200 lidí. A byl tam velvyslanec tady v Praze švýcarský, byl tam předseda svazu švýcarského, byli tam lidi okolo hokeje. Užil jsem se to náramně, byl jsem tam pozvaný ještě já a Josef Marha, který tam snad působil xx let a vyhrál podle mě třikrát nebo čtyřikrát. Pětkrát, ne? Zdavo jsem, jestli se nemýlím. Tak vyhrál titul, takže bylo to krásné setkání na dvě hoďky, takže dobrý, to bylo hezký. Jeřino, co máš čas sledovat hokej? Sleduješ všechny zápasy? Hele, popravdě snažím se sledovat všechny český zápasy, viděl jsem všechny, ale koukám se už kvůli mý práci taky na ostatní zápasy. Zrovna včera jsem se díval na Dány, protože je tam pár šikovných hokejistů, kteří hrajou ve švédské nejvyšší lize a zajímá mě, díval jsem se i na Rakušáky, musím říct, dívám se na Slováky. A viděl jsem každý zatím zápas tady, co jsme odehráli Češi. Jak koukáš zatím teda na zápasy a výkony našeho týmu? Myslíš, že může panovat spokojenost? Já myslím, že určitě, že tam byli slabší, měli kluci slabší chvilky. Poslední zápas suverénně vyhráli, i když ne tolik rozdílem, jakoby brankovým, ale ta převáha byla od první do poslední minuty jakoby obrovská. Bylo vidět ta veliká síla toho týmu, ty liney si sedají a už jako vypadá to čím dál tím líp a líp, stabilizovalo se to trošku, teď samozřejmě přijeli kluci z Bostonu,
Neči přecestovat, už bude hrát poslední zápas v Británii, takže uvidíme, jak s tím zamíchají taky trenéři, aby se to hlavně sedlo na to čtvrtfinále, což je ten nejdůležitější vždycky zápas na celém turnaji. Ale nás teď čeká prověrka s Kanadou před čtvrtfinále. Tím, že to je vlastně boj o první místo, tím, jak jsme takhle postaveni v tabulce, jaký výkony jsme podávali, je to pro tebe překvapení, jsi pozitivní, nebo tam furt máš nějaký jako rozpaky směrem do dalšího průběhu turnaje? Jsem pozitivní, uvidíme, my si nemůžeme, dneska nás čeká velmi těžký zápas, poslední zápas ve skupině s Kanadou, když ho vyhrajeme, pokud se nemýlím, tak postupujeme z prvního místa. A vím, že druhá skupina, že je to všechno zamotaný, můžeme narazit asi logicky kluci, nebo všichni nechtějí narazit na Švédy s Amerikou, takže je potřeba dneska zabrat a aby jsme šli relativně papírově na slabšího soupeře ve druhé skupině, což bude asi Slovensko největší pravděpodobností a nebo Lotyšové. Přijde ti, Jiřino, lepší, že máme takhle před tím prvním play-off zápasem těžký zápas s Kanadou? Přijde mi to lepší. 100% mi to přijde lepší v tom, že kluci budou muset dneska přepnout, ale to i Kanada, prostě přepnout na jiný level a jít do toho jako do play-off, protože je to poslední taková prověrka před tím, jak už jsem o tom mluvil, před tím zápasem čtvrtfinálovým a budou obouchaný, budou hrát proti tý jednomu z tomu top týmu, co vůbec na mistrovství světa je. Budou muset hrát naplno, jak v přesilových hrách, Kanada má vynikající, nebo zatím se představuje jakoby v oslabení, kdy jsou velmi, velmi aktivní, takže i pro kluky to bude dobrý, prostě do toho čtvrtfinále, že na nic nebudou mít čas a budou muset všechno dělat v té největší rychlosti, všechno na 100%, když ne, tak bohužel budou potrestaný. Myslím si, že je to nejlepší, co nás mohlo potkat. No a ty, bejt třeba pastou se Zachou a takhle přiletět do šampionátu. Pastou se Zachou? Chtěl by ses rovnou takhle rozehrát proti Kanadě, nebo bys radši měl nějakého lehčího soupeře? Hele, já si myslím, že ty za první oni si nemohli soupeře vybrat. To že do toho byli hozený. Určitě je lepší, že kluci odehrajou dneska zápas. Protože pak mají ještě den volná, kdy ten jetlag můžou schodit a jestli to bude. Já si myslím, že to pro ně bude lepší. Bude to pro ně lepší. I pro ně bude lepší, že uvidí, že to bude prostě těžký, že to není nic lehkýho, je to větší kus ještě, bude to pro ně velký rozdíl, jo, malý a velký, ten přechod je prostě obrovský. Tady zase není takový velký rozdíl, ne? No, není, ale ve stylu hry, v pojetí, v tom systému, co chtějí hrát, budou mít těžký soupeře, budou připravený, uvidíme s kým vůbec, jak vůbec nastoupí, v jakém složení line. Já si myslím, že trenéři už to dávno vědějí. K tomu se dostaneme za chvíli, no. K tomu se dostaneme asi za chvíli. No, každopádně, vy jste ještě zajímavý, nám to říkal David Tomášek, který jsme potkali tady na hotelu, že oni jak hrajou ty zápasy v těch 20-20. Že to je strašně pozdě a že ty kluci se jako, že jsou docela unaven z toho, že se nevyspí, že si myslím, že je dobře, že dneska hrajou těch 16-20, že půjdou relativně jako v nějaký normální čas do postele a budou mít víc jako času odpočinku před tím čtvrtfinále. Tak je to lepší s tím, co jsi řekl, že budou mít logicky víc času na regeneraci před čtvrtfinálem. Nemyslím si, že je to pro kluky nezvyk. Já, když jsem hrál ve Švýcarsku, tak se hrál 7:45 každý zápas. Mají zase víc, někdo nadává na to, že se hraje brzo, že se třeba má rád po tom obědě se vyspat, pak se projít. Já to měl radši, se hrál později. Já si myslím, že ale asi ten čas jako je ideální pro všechny teďka v těch 4:20. A vy jste na mistrovství taky hráli takhle pozdě ty zápasy? Hrávalo se to? Já si pamatuju, že finále vždycky bylo pozdě, že bylo okolo 8 hodiny, nebo což jsem hrál jenom jednou. Pamatuj si to, ale, ale takhle pozdě, hele, asi ne. Myslím, že takhle pozdě se nehrálo, to nehrálo. Já mám taky v hlavě, já si myslím, že se hrávalo třeba okolo 7 hodiny 19. Ale takhle pozdě, hele, nepamatuju si to. Co zase pamatuju večerní zápasy. Jo. No, když se podíváš na současný výběr Kanady, jak se ti líbí? Tak Kanada letos přivezla velmi dobrý výběr. Já jsem četl někde v novinách, že já jsem ji tolik neviděl, musím přiznat, tu Kanadu hrát snad jenom jednou.
a píše se, že Bedard ještě nepřepl a, no, jasně, a že není takový, že se neraduje moc z gólu, že my jsme se na pár zápasů byli podívat, že zatím tak to není takový s takovým zaujetím, že si asi tady lidi představovali, myslím si, že dneska i pro Kanadu bude hrát jinak. Ty kluci prostě jsou to všechno vynikající hráči, všichni hráči se NHL. Jsem přesvědčen o tom, že Kanada bude hrát dneska večer taky úplně jinak. Ale ty jsi měl, ty jsi vlastně, ne, ještě něco chci říct? Ne, to je vše. Ne, to je vše. V roce 2010 jste měl vlastně podobný scénář, jako my máme tady, protože před čtvrtfinále vy jste asi šli na Kanadu. Ano. Ty jsi dokonce připsal bod, že jo, za asistenci. Jo, Kašpimov oslabení. Pamatuješ si na ten zápas? Pamatuju si na ten zápas. Pamatuješ si na průběh? Pamatuju si velmi dobře. My si prohrávali jsme, Ryan Whitney nám dával gola mezi nohy, se dostal, nebo Ryan Whitney, promiň. Prohrávali jsme 1-0 a pak, nevím jak to bylo, Kašpi dával v oslabení gola, protože jsme jí dali několik na to mistrovství. A pamatuju si na to, pak se to semlelo na konci za bránou za Vokem, tam jsem byl přišel hráce já a byl tam Perry, myslím, tam byl Corey Perry. A ještě nevím to už, jako, takže pamatuju se na ten zápas důležitý, my jsme ho potřebovali vyhrát, aby jsme vůbec postoupili ze skupiny. Tam nás to nastartovalo. Kanada to nezvládla. Zase to byl klasický, byl to poslední těžký zápas s Kanadou, my jsme ho zvládli, to nás nakoplo. Já myslím, že opravdu jsem o tom přesvědčený, že je to nejlepší scénář jakoby pro český hokejisty. Že před tím čtvrtfinálem, před tím playoff, před tím nejtěžším, co je na těch turnajích, takže jsme dostali takovýhle soupeře. A nemáš třeba obavu, že potom spíš mi řekni tvoji zkušenost vlastně, když jste měli na tom mistrovství ty slabší soupeře, který prostě přehráváš, i když to třeba není 7-1, tak to bylo Británie, prostě jsme dali 4 góly, prostě jsme nepustili za půlku, tak je potom těžký jako přeladit, když na tebe jde potom ten silný soupeř? Není, to se to automaticky přeladí, tak kluci jsou rozumní a vědí, kdo proti ním nastupuje a já, co jsem měl možnost sledovat, tak ani jeden zápas teda nebyl vůbec lehký. A kluci si moc dobře uvědomujou, ale to i Kanada, kdo proti sobě stojí. Takže to si myslím, že trenéři jim to ani nepřipomínají. Oni kor všichni už všude na internety, takže si přečteš, všude si vygoogluješ, jak ten kde hrál. Některý tady třeba diváci ani toho hráče neznají po jménu, ale když se podíváš pak na jeho statistiky, tak prostě je to první dva line v NHL, takže a je tam najednou 50-60 bodů a najednou kouká, že prostě je to hráč, jo. Takže my třeba, jak to víc sleduješ, tak víme, co tam je za kvalitu a to dneska uvidíme. Měl jste řešeno za tvý době národně jako některý fakt jako slavný soupeře? Že jsi věděl, že jim vždycky naložíte? Hele, nepamatuju si. Už i za mě, už se to tak vyrovnávalo, kdy jsme měli problémy s Norama, s Lotyšema, za nás, jestli pamatuju, zápasy se Slovenskem, s Francií, s Rakušákama, s Němcema, byly těžký zápasy. Už tam nevybojuju si zápas, který bychom někomu dali 10. Já si myslím, že za mě to nikdy nebylo. No. Jirko, super pro čtvrtfinále. Ty už to nakousnul, samozřejmě záleží, jak dneska budeme hrát s Kanadou, jestli teda půjdeme z toho prvního místa, ale z prvního místa bychom mohli jít na Slováky, pak samozřejmě jsou ve hře i Němci a Amerika, ale taky záleží, jak budou hrát Švýcaři proti Finům. Za tebe jako nejpříjemnější soupeř? Bylo by to Německo třeba za tebe? Asi jo, protože já jsem zažil, kdy vždycky proti Slovákům je to takový, je to derby, oni se víc vyburcují. Oni dokonce si myslím, že to mají ještě víc než my, že prostě chtějí za každou cenu nás prostě zabít. Porazili tě někde. Nebo zabít jako do škatulky. Ale to jsem chtěl říct, ve Finsku, kdy jsme porazili, ve Švédsku, kdy jsme porazili, jak to bylo Finsko-Švédsko, jsme porazili nadupaný Švédy ve čtvrtfinále, kdy dal Milan Michálku minutu a půl před koncem góla, kde byl Karlsen všichni a porazili jsme je a šli jsme na Slováky, kteří potom byli přece stříbrný, my jsme tam brali bronz a porazili jsme potom Finy o třetí místo. Tak jsme na ně šli a byli jsme taky, neměli žádný, měli výběr z extraligy, měli možná, opravdu tam bylo pár hráčů, asi dva nebo tři a už jsme se viděli ve finále a nakonec jsme prohráli, kdy byli, myslím, že trénoval pan Vujtek a byli, myslím, že brali stříbro. Takže byl to rok 2013, 2014. 2012 měli Slováci stříbro. Jo. Potkal jsem v Kozice Juraje Mikuše. Jo? Juraj Mikuš obránce? Útočník.
útočí. Z Divdínova. Právě ten stříbrný medailist. Jo, počkej, já jsem s tím hrál Lev Praha. Je to možný, on tam hrál? Pravák centr, jo, pamatuju si. On nás tam právě potkal a nejsem říkal... A ten tam hrál právě, ten tam hrál. No. Tak jsme měli tam nějakou rozlučku se Svobodou a zrovna jsme tam trefili ještě na Spartu, která slavila fotbalový titul. To bylo asi... Já nebyl. Jezdy, ty jsi nebyl. Ale jak se ptáš, takže to radši teda za mě ty Němce nebo Lotyše, pokud se nebyl, to tam můžou být taky. Já jsem říkal Amerika, Němci, Slováci, já nevím, jestli vlastně... Jsou tam i Lotyše, teoreticky. Hele, asi jako ono fakt nemá cenu špekulovat, ale takhle za mě... Určitě, kdyby jsme se mohlo vybrat, tak ne Švédy a Ameriku. No a když o tom špekulování, tak zažil jsi na mistrovství, že jste jakoby na to koukali a špekulovali, hele, tak co ne, tady? Ne. A nikdo nebyl špekulovat. Já jsem zažil takový mistrovství, kde jsme se klepali jak do poslední chvíle a bylo, ale některý, hele, tam se špekulovat nedá. Ne, nezažil. Tak Jirko. Příjezd Pastrňáka se Zachou. Teď se spekuluje, kam s nima rozestaví. Hodně se mluví o Ondrovi Palátovi. Ve hře je taky spolupráce s kapitánem Romanem Červenkou. Kde by se viděl ty? Já si myslím, že by měli zachovat, podle mě, by měli zachovat tu lajnu Červus, Kaše a Sedlák. Sedlo. Přijdou ti tak dominantní, tahle trojka, kterou si jmenoval? Zlepšovali se zápas od zápasu, na to, jaký měli tlak, tak si myslím, že by mohli být ještě víc produktivní, ale oni byli, když Červus dal prosadním zápase 4 nahrávky, ta lajna dala 4 góly. Tam jde o to, jakou váhu dáváš 4 bodům proti Británii, no? No, dávám tou jakoukoliv, tam jsem spíš ten tlak a těch vytvořených šancí tam bylo ještě hromadu, že proto jsem o tom mluvil, že na to, jak tam trávili toho času a kolik měl vytvořených šancí, že si myslím, že by měli být ještě víc produktivní. Ta lajna zatím šlape, nemá důvod, si myslím, že je roztrhat, ale to už je stejně na trenérech, jak to udělají. Připadá v úvahu samozřejmě Palič, no. Palač, že by mohl naskočit ze Zachou a Pastrňák. To je asi nejpravděpodobnější varianta podle toho. Asi to tak dopadne. Se stal na tréninku včera, no. O co zámořský útok Kubalík, Kempf, Nečas? Já si myslím, že dobrý. Já si myslím, že to může fungovat, protože Kempfík je vyloženě two-way player s vynikajícím vazováním, spíše v té roli prvního hráče, který jde na oslabení, důležitý bule, dobře dozadu. Všichni víme, že Neči i Kubala nejsou nejlepšími defenzivními hráči, co hrajou hokej, takže ten jim pomůže a ty dva si vyhovuje, oba dva rychlí s vynikající střelou. To jsou tvoje poslední disky dneska, podle mě, na hokej, co máš? A nejsou. Narážíš na Kubaldu, ale Kubalda ví, že na tom není úplně jako nejlíp na brání. Tak samozřejmě Kubalík dokáže dát líp góla než Kamp a Kamp samozřejmě líp brání než Kubalík, to je normální. To je pravda, no. Hele, a to jenom ty si uměl všechno nejlíp. Přesně. I nahazovat do rohu. Dva zároveň lokál odražený. I ten čip je někdy těžký. Máš takový pocit, že s těma dvěma klukama z Bostonu jsme se najednou stali favorizama? Určitě, 100%. I třeba proti Švédsku? Já příjezdem těchto dvou hráčů, v Pastrňákovi je to top 5 vůbec hráčů, útočníků na světě momentálně. A Zacha za mě vynikající centr, za mě ještě jakoby nějakým způsobem pořád nedoceněný, si myslím. Já jsem ho měl šanci vidět hrát v New Jersey a sleduju zápasy Bostonu. Opravdu dobrý hráč a nemůžeme se za nic schovávat. Příjezdem těchto dvou hráčů už jsme adepti na to, aby jsme pomyšleli úplně nejvíc. Máš pocit, že i na papíře jsme teď silnější třeba než Kanada, Spojené státy a Švédsko? Na papíře jsme určitě srovnatelný. Srovnatelný a uvidíme, stejně, to kluci stejně musí předvíct na ledě. Jak říkám, dneska je poslední zápas ve skupině a pak se hraje o všechno. Rozhodují maličkosti, přesilovky, oslabení, golmani hlavně ve čtvrtfinále. Jak to týmu sedne, můžeme dostat. Může být všechno, ale určitě jsme s nima opravdu posílili na to, že můžeme pomyšlet úplně nejvýš. Žádný náznak pochybnosti, Jirko, to se nám líbí. Pamatuješ si ty příjezd nějaký jakoby hvězdy z NHL?
na kterou jste čekali? Pokud vás naše povídání s Jirkou baví, tak nemusíte zoufat. Máme pro vás ještě mnohem víc, jenom budete muset jít na náš kanál herohero.co/bombyktyči. Tam se Jirka zamýšlí, ke komu by postavil Pavla Zachu s Davidem Pastrňákem. Taky koukáme na ostatní místa v sestavě. Jirka mluví o tom, že by určitě nerozděloval první formaci, která v posledních zápasech výborně fungovala. Bavíme se taky o tom, kdo bude mít toho černého Petra, kdo vypadne ze sestavy, a řešíme taky, kdo by měl být brankářem číslo jedna pro zbytek mistrovství. Tohle všechno a ještě mnohem víc právě teď herohero.co/bombyktyči. Děkujeme Jirkovi za skvělý a nabombený povídání a my bombaři rozhodně nezastavujeme, naopak přidáváme. Ve středu pro vás připravujeme další díl Pražského května. Dorazí za náma vzácná návštěva Petr Čech společně s Davidem Kašem. Vracíme se klasicky taky s bombama na ledu. Tentokrát přivítáme Radka Smoleňáka, Pavla Nečase a Libora Zábranského juniora. Samozřejmě to všechno důležité a podstatné se dozvíte na našich sociálních sítích, takže sledujte, mějte se hezky a zdar. Díky.